krev? Teče mu krev. A hodně? Je to slivis podle člověka. A je to slabší. Ježíši, mám. Niko jsme zachránili. Dobrý, ale. Teď máte opravdu bezvládí. A jestli chcete, tak já vám nějakého vládce můžu přečíst, protože Sára dopis napsala. Tak jo? Farmářem týdne volím. Ne. Kohout se na farmě už několikrát pokoušel farmáře vzbudit. Marně. Všichni ještě spí. Tedy kromě pracanta Milana. Jsem zase na odstřel, protože strašně s***u tím, jak jsem pracovitý. Každý týden, po celý týden, každý den vidím vycházet slunce. To se zatím někomu z nich nepodařilo. Milan může ostatním farmářům o východu slunce jen vyprávět. Kdyby ho tedy někdo z nich chtěl poslouchat. Dnes ráno se cítím jako každé ráno, v dobrý pohodě, ale o takových 50% líp než každý hezký ráno, protože jsem včera vyhrála těžký duel, ať jsem to nečekala s tou rukou nemocnou, takže jsem trochu pyšná. Mám z toho duel. Niklaus, díky hlasování. Já jsem z duelu vyšla jako vítěz. Tak mě může, víš co? Je. Čarodějnice, ne? Dobré ráno. Dobré ráno. Ráno, když jsem vstal, tak jsem přišel do kuchyně, zjistil jsem, nebo Libuška mi řekla, že není ještě rozdělaný oheň, že ho Milan nechtěl rozdělat, nebo nerozdělal. Jak se ti líbil souboj? Bylo to o pevných nervech, který ty si projevila jako pevnější. A ty si hlavně se držela toho, co ti bylo porazeno. A tím pádem prostě Sára, jak tlačila na pilu, tak to nemohla dát. Snažím se s nikým moc nerozprávět, protože mám zásadu, že nejlepší kamarád je němá tvář, protože toto na vás nevykecá ani nepráskne. Milan má v tomto případě kamarádů hodně. Němé tváře vylákali z kuchyně i Libuši. No já ti nemusím držet na tu dole. Ale... Ještě aby mě nepotkalo. Já jsem 3 neděle stála od rána do noci v kuchyni. Teď vlastně první týden teda si zaslouženě užívám jakoby celý farmy. Bude čurat nebo kakat? To je nechutný příjídlo. Je to kráva. Vůbec nebere ohledy na to, že jí dojí vítězka duelu. Já jsem přišel do kravína ve chvíli, kdy kráva si stoupla Libušce na nohu. Ta se tam svalila jak pytel do těch výkalů a do všeho.
bylo mi líto, ale teď mi to přijde komický. Tak. Šlápať na nohu podpora. Ježiši, mám. Niko jsme zachránili. A ty Dobrý, ale. Máti, pojď vole. Běž. Stůj tam, běž. Ona se obrátila, Libuška jí dojila, mama mi šlápla, fakt úplně. Stůj. Kráva ustoupila a tou váhou jí povalila celou na zem. Chtěli jsme zachránit mlíko, aby nekopla k brýku s mlíkem. Tak Libuška uskočila, chudák spadla. Trochu jí kráva šlapla na nohu, ale mlíko jsme zachránili celé. Co by teď Libuška dala za pořádnou koupelnu? A za velké zrcadlo, aby svýma nohama nemusela obtěžovat Kubího. Na nohách, hovno. No zelený. Se směj. Ani čaj není? Ne. Ty Ráno bylo taky nepříjemné, pak jsem vlastně stál a nebyla ještě hotová snídaně, měl jsem hlad, ani čaj nebyl, tak jsem byl takovej podrážděný po ránu. A co jsou tady ty brambory? Na oběd. A proč jsou tady brambory na oběd a nedělá se snídaně? Nic se neptej. To Milan dělal. Aha. Tak ještě, že máme zaděláno na oběd a nemáme snídaně. To je fajn, no. A co je k snídaní vlastně? Chleba a sýr. Případné reklamace směřujte k farmáři týdne. Když jsme stáli, tak jsme zjistili, že sice je posekaná tráva od Milana, že Šárka okopává zahrádku, ale to podstatné, aby bylo zatopeno a aspoň daná voda na čaj, nebylo. A jeden po druhým se ptali po snídani. Kde je ta látka, kterou se docení? Já nevím, protože tady je takový zmatek, že mi se na nic neptej. Kuba tady brečí hlady. To ví Míša, kde to je, to přijde. Dobrý, já ho nechám zatím tady stát. Poslední den, no. Co poslední den? Za stolem. Jo. Já? Proč? Žuvu se sluha. Tak můžeš čout. Po včerejšku. To si provedl zase. Byl jsem na ně ošklivej. Chtěl jsem, aby dělali. Aby jsme dělali všichni stejně. No, se mi to nelíbilo. Ahoj. Jsem si vysloužil. Jsme na odstřel 2, to znamená já a Kuba. Takže uvidíme, koho z nás dvou, ale myslím si, že tam šance je tak 50%, že půjdu zase já. Michale, prosím, můžeš podat tady farmářství týdne židli? Tamhle je. Už je tady poslední den a nemá si kam sednout, sak. To dopadla. Já si ale můžu taky sedět, nechci jinak. Ale já chci sedět tady teď. No já si myslím, že já jsem to včera ještě nevěděl teda. Včera mi řekla Šárka, že říkala Sáře, ať jí určitě nedává. Já jsem si to myslel. Myslel jsem si, že Šárka nebude chtít být znova farmář týdne. Teďka už to mám potvrzený, takže Šárka si myslím, že to určitě nebude. To mlíko není přecezený. A je třeba právě nějakou nádobu. Jak je bezvládí, tak je to průser. Já jdu pro to. My jsme tady měli uklízíno. Do špajství. Říkám. Já myslím, že takhle to tady vypadá celý pěkný. Neboj, Lubuško, můžeš to vzít hned od zítřka do svých rukou. Drž hubu a tohle jsem chtěl vypálím, ale už mě
Máš slabé ručičky, nech to. Já mám slabou, no tak jo, tak to zkusíme. OK, tak vydržím jednou ráno na oko, vydržím, pojď. Libuška, snaž se. Já už si ho držím od těla, protože čím víc jsem si je nechala přiblížit k tělu, čím víc jsem jim dělala dobrot a všeho, tím víc na mě byli drzejší, až to vyústilo v to, že jsem ho prostě slovně jakoby napadla, usměrnila. Libuška jako farmářská máma skončila. A odteď, ať si každý bolavé rány pofouká sám. Co jsi udělal? Teď se sekyrkou. Do nohy, do holeně. Teče mu krev? Teče mu krev. A hodně? No tak odejde, no, nedá si. Dopoledne ještě jsem chtěl překolíkovat oslíky. Když jsem zatloukal kůl, tak mi sjela ta tupá část té sekery po tom kolíku a klepnul jsem se do nohy, takže jenom taký lehký povrchový zranění. Mirečkovi sjela sekyrka po dřevě, a což se stává asi každému, tak si sjel po holeni a škráb se, ale on se bojí infekce, jak jsou tady zvířata a všeho, tak se snažím tady všechny, vždycky, když něco vidím, honem hnát a ty to vystříkají tím a ochrání, aby náhodou třeba kus toho trusu, nebo nechci být prostá, tak aby se jim tam nedostalo, protože pak by tady je to těžký, potom něco horšího, aby z toho nebylo. Takže končí, máme máslo. Dáš si dneska máslo s náma? To jsi se seknul, jo? Dneska jsem poprvé stloukal smetanu na máslo a máme podle mě docela dost másla z toho. Já nevím, kolik se z toho dá vytěžit jako maximum, ale je to náročný, je to dlouhá práce. Ale nás třeba zabije, ale vydrží mu to, nebo vydrží mu to, budeš čeho chlastat. Já už jsem na to včera koukal a říkal jsem si, vy už máte zase jiný popelník, ne? A někdo říkal, že je to Milanovo. Ale on to nechce mít, jo. Milan je prase, to už jsem zjistil asi tak před týdnem, nebo už tak jako to pozoruju od začátku, že jsem ho ještě ani pořádně neviděl, jako že by si něco vypral, asi ponožky si pral. Ale on tě nakazí něčím, počkej. Ale To jste neviděli, co dělal s tím kuchyňským nožem, takhle se ho normálně vzal. A tady u stolu si vybíráš pínu za nechtama u rukou. To si děláš a pak u nohou. A nevím, jestli to byl ten nebo ten vohnutý, ale byl to takovejhle. Fakt. To mi neříkej, jak mluvíš takovýhle věci, vole. No, byste věděli, s kým tady žijem. No, Milan jako na ty věci, co se týče hygieny, tak on, když my mu za to vynadáme, že třeba, nevím, oblizuje nůž a pak ho nejde hnedka umýt, takže pak se může stát to, že my s ním budeme krájet, nebo když se s ním drápe za nechtama, jak na rukách, tak na nohách, pak ho zase nejde umýt a fakt tam může přijít dokoliv, může si chtít ukrojit třeba jenom jablko nebo něco a prostě není to určitě jako v pořádku tohle, co Milan dělá. Pojď, malička, neboj. Neboj, malinka. Pak to musíme ještě vylepšit, hele. Co se týče toho našeho maskota, Slípky, já si myslím, že nemá důvod umírat. Tam je akorát omezená pohybem a když ji tam budeme dávat dostatečně potravy nebo zrní, takže bude dál při životě. Nevidím, že by se nějak trápila, akorát není zvyklá chodit a navíc zatím teď nevidím důvod jí zbytečně zabíjet. To teď pak musíme zastřihnout a narovnat tomu celý ten prstík. To dáš, pojď. Jdeš. Hezky. Ha. Kroky vedou tak.
prašící žížalu. Straší. Teď si myslíš, že jí sní ty zrníčka, víš, jak to rychle žere. Chodit. Ty chceš ještě, aby žrala žížalu. Hele. Musíš jí předvést, že se to jí. Ona chce umřít hlady, ona už jenom trápí. Já nejsem pro, aby jsme tu slepici zabíjeli teď, protože fakt je to zbytečný. Máme tam v konzervách lunch meat, máme tady další slepice, ale myslím si, že když budeme chtít nějakou slepici zabít, tak by měla jít první, protože ten dráp má úplně pokřivený a podle mě se jenom trápí. To, jaký holky udělali dlahu, tak je úplná blbost a prostě nebude to fungovat a ta už tady dožívá. Já mám strach, že nám brzo umře třeba ta slepice. Na farmě začíná 4. týden a po posledním duelu jsou vztahy docela vypjatý. Dost bude záležet na tom, kdo povede farmu tento týden. Dopis od Sáry mám. A nejenom to, jdeme na farmu. Co se týče farmáře na tenhle týden, záleží na Sáře samozřejmě. Já si myslím, že bude volit mezi 3 lidma. Buď možná zvolí mě, nebo Šárku, anebo Jirku. Co pak nám to nese? Ahoj. Cesta k vám je tak dlouhá. Ty máš ty ruce za zádem, to je nějaký divný. Mě uřízli. Ahoj. Po tom, co se stalo, že se Jana z duelu nevrátila, udělala mě farmářkou. Dobrý, tak jsem to vzala, ale myslím, že Sára snad mě poslouchala dostatečně, že to neudělala, doufám. Milí farmáři, prvního jsem si stáhla ke stolu Milana. On od rána, zatímco vy jste spali, pracoval, což mě přesvědčuje o tom, že jste do něj asi ryli. Protože říkal, že bude makat jako šroub, čím víc do něj budete rejt, jo? Tak Milane, je to tak, ryli do tebe? No, tak nebylo tak hrozný, ale občas nějaký slůvko tady ujelo. Ano. Takže jsem si to vzal k srdci a ráno po 5:30 jsem vyrazil na pole. Nebo na louku sekat. Já dneska pro vás něco mám. Jo? Cože? Čokoládu? Čokoládu byste chtěli, jo? Mám pro vás dopis. Ale ne jeden. Jsou tam 3. Včera vypadl jenom jeden. Já vím. Já mám překvapení rád a jestli to zamíchá kartama tady na farmě, tak tím líp a nějak se s tím poperem a jak říkám, mám rád překvapení. A nejdřív chci vyřídit Milana, protože dneska je pondělí a ty máš svátek. To je možný, já nevím. Ne, že je to možný. Já jsem mu to připomněla. Tak Milane, všechno nejlepší. A tady to máš od nás, jo? Užij si to v plné síle. Tak, Milano, tak jste na ní nakládali. Milánku. Tak. Překvapený jsem nebyl, očekával jsem to, že by s něčím mohla přijít. A jsem rád, že aspoň donesla tu láhev. Ne aspoň, ale že donesla tu láhev. Alespoň bude trošku zase se povolí nálada. Milane, já u tebe ještě zůstanu, protože včera si po duelu téměř vyhrožoval, že to začne a že to teď bude jako taktika, přitvrdíš a tak. Tak mě zajímá, jestli jsi přitvrdil. Tak můžu přitvrdit maximálně na sobě. Ano. Dokud nebudu mít velení. Pokud mít velení nebudu, tak budu moct přitvrzovat pouze na sobě. Pokud budu mít velení, tak bude přitvrzenou obecně. Se velmi brzo dozvíme, jaký bude to vedení samozřejmě. Pokud budu mít tu možnost, tak zkusím ovlivnit, aby Milan odešel samozřejmě i Libuška, i když tady se to rozehrává každou chvíli jinak, takže sázet na to nebudu. Jsi byla farmářkou týdne, vedla si to svým způsobem, jako žena se z toho určitě zhostila nejlíp, jak to šlo. A teď máte opravdu bezvládí. A jestli chcete, tak já vám nějakého vládce můžu přečíst, protože Sára dopis napsala. Tak jo? Milí farmáři, no co na to říct, je mi teď úplně do breku. A kdybyste jen věděli, jak se mi nechce domů. Ne kvůli té práci, která se mi nechtěla dělat, ale kvůli vám. Protože každý z vás mi nechal kousek sebe. Milovala jsem ty večery, jak jsme spolu seděli a jen tak kecali.
Měla jsem ráda ten Šárčin strach o všechno, ten Jirkovo dokonalý humor, Michalovo buchty, borečky a mácháčka, Kubího šlechtění a nic nedělání a Mirkovu podle mě dokonalou osobnost. Doufám a věřím, že tu všechno zvládnete a nebudete se u toho hádat a rýpat do sebe, jak máte někteří z vás ve zvyku. Snad si všichni půjdeme společně jednou zapařit a pokecat, tak jak to udělám já dneska. A vy víte moc dobře, že teď nelžu. Aha. Já tady jsem asi za místního uplakánka. Já jsem se tady už hodně pobrečela a i když jsem si říkala, že prostě až přijde Tereza, že prostě to nějak zvládnu a stejně prostě ty slzičky ve očích prostě se tam draly a držela jsem se zuby nehty a prostě zase jsem to úplně neustávala, no přece. Budu končit, protože chce znovu brečet. A vlastně se už těším za mamkou a na zlatou tekilu a taky na mobil, sluchátka, řízečky s citrónem a abych nezapomněla, tak na 12centimetrový steak. To na šířku nebo na vejšku? Ještě mi dovolte pár slov k Šárce. Šárko, jestli v televizi uvidím, že jsi se vzdala, tak ode mě dostaneš nepředstavitelný výprask. Šáry, bojuj a hlídej mi méďu. Farmářem týdne volím Farmářem týdne volím. Ne. Mirka. Ne z důvodu, že by potřeboval imunitu, ale konečně bude velet statný chlap. Když přišla Tereza, přečetla dopis od Sáry, když jsem se dozvěděl, že jsem farmářem, tak takový smíšený pocity, jako vím, že to je zodpovědnost a starost, takže nějak trochu jsem to i očekával, takže konečně pěkně. Statný chlape. Aha, nečekal, to mě nenapadlo vůbec. Dostal si to nejvzácnější, dostal si imunitu, ale zároveň tu ohromnou odpovědnost. A budeš jim tady šéfovat všem. Na tobě samozřejmě bude vybrat si 2 sluhy, muž a žena. Musí to být. Zítra ráno už budeš sedět tady a všem to prosím tě oznámíš. Sluhové patřičně odstěhují se prostě do nuznějších podmínek a tebe hned jak odejdu čeká dům pro farmáře. Volbu farmáře týdne, já jsem to očekával. To byla tak 50% šance, že to bude Míra. Takže mě to ani moc nepřekvapilo. A spokojený, no. To uvidíme až za pár dní. Tady jsou 2 dopisy. Zdá se, že někdo z vás někomu asi chybí. Začal někomu chybět. A zřejmě budete všichni chybět víc a víc a víc. Takže budete dostávat dopisy, tak jestli vás můžu poprosit, udělejte si schránku na dopisy. Je to naposledy, co jsem vám je přinesla, jo. Takže tady je máte. Příští už budou házet do schránky. Farmář Kubí. Ne. Takový krásný. Jiří Král. Farma. Mějte moc hezký týden a já přijdu. Tak jo. Ahoj. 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 I když jsem nechtěla plakat, ale myslela jsem si 100%, že jeden dopis bude pro mě a že přinese špatné zprávy, ale ani jeden dopis nebyl pro mě určený, no. Není normální. Ach jo. Čokoláda. Fakt, že jo. Vlastně to... Dávej, oříšky. No, tak ona mi psala, že mi posílá překvapení a že doufá, že ho dostanu. A já si myslím, že neposlala jenom takhle malej kousek čokolády,
ale jestli jo, tak je to sranda, tak... Chceš sem? Ne, to nemůžu. Tak chceš jen, viď? To nemůžu odevírat tohle. Kurňa, znalec. Taky blok. To není A co to je? Alpa? Ne. Podle čeho. Ale je to slabší. Dobrý. Kubík je tady nejcitlivější osobka, kterou jsem já kdy v životě poznala. A on je spíš holka založením, zaměřením, takže ten hysterický výlev, to bylo to, že on svýho pejska hrozně miluje, tu Haničku, a bohužel mu přišla fotka, ale v tom smyslu, že je v pořádku a že se na něj těší. A on by tady rozdýchal úplně všechno, jenom říkal, ještě včera mi to říkal. Hlavně, Libuško, nemluv o Haničce, já nemůžu. A dneska mu přišla fotka, tak ono to bouchlo, no. I na farmáře to občas přijde. Kubík ukázal, že ke zvířatům má skutečně vřelý vztah. Tam byla ještě fotka mýho psa a to já jsem neviděl, já jsem ji, až když jsem vytahoval ten dopis, tak ona tam byla taková složena. To mě úplně rozsekalo prostě, já tady o tom svým psovi mluvím už 3 týdny a teď mi prostě přišla fotka a úplně mazec. Není chlapec jako chlapec. Jeden se rozpláče nad fotkou svého psa a druhý nad dopisem od přítelkyně neuroní ani slzu. Tak jsem měl hroznou radost, protože jsem věděl, že to bude od přítelkyně. Psala mi, že se má dobře, že sice je po mně smutno, ale že všechno zvládá. Ahoj prdíku, tak už je to pár dní, co jsi odešel. U nás doma se nic nezměnilo. Jirko, mám toho strašně moc naplánováno, než se vrátíš z farmy. Každý den něco dělám, takže se ani pomalu nezastavím. Chodím často cvičit, takže až se vrátíš z toho koncentračního tábora, smajlík, tak mě ani nepoznáš. Ach jo, Jirko, moc mi chybíš. Pořád na tebe musím myslet. Miluji tě. PS, posílám spoustu hubánků a posílám ti kousek překvapení na nervy. Snad ti to dají. Já jsem rád, že to je doma v pořádku, mám z toho obrovskou radost a hlavně mě to nabilo energií prostě daleko víc, než třeba to jídlo, co jsme dostali, ty zákusky nebo něco takového, tak prostě z tohohle, to se nedá popsat, je to něco, co jsem ještě asi nezažil a je to taková psychická energie, no, pro mě. Farmáře velmi potěšila dodávka energie z domova. Mirek sice list nedostal, ale domov mu připomene alespoň obydlí, do kterého se jako farmář týdne stěhuje. Ty tady nebyl vlastně vůbec? Ne. Pojď to tam. Já jsem mu zbalím věci ještě. Tak, to je luxus. Já jsem Mirkovi vlastně ukázala jsem takový ty nejdůležitější věci, jako cukr pro oslíky, sirky, že tam je ještě železná zásoba tabáku, tu naší spižírnu, kde skoro nic není. A ještě jsem teda převlíkala, včera jsem prala povlečení, takže jsem mu to ještě pomáhala převlíknout a Mirek si tam ještě vyzkoušel, jak se mu tam bude spinkat. První, co vás poprosím, když budu mluvit, bez poznámek, bez připomínek, Libuško. Takže dostal jsem funkci farmáře. Není to moc záživný pro mě, protože já se radši nechám vést od odborníka, než abych řídil lidi, protože je to zodpovědnost. A když tam máš pár ve skupině, tak se to špatně řídí. Takže zažili jsme demokracii, zažili jsme anarchii, lehkou šikanu. A teď bude tyranie! Byla nevím, to začáteční proslov vlastně po zvolení do farmáře týdne, tak
Určitě chtěl taky udělat forek, chtěl to odlehčit, chtěl trošku udělat srandu a já myslím, že se mu to povedlo. 100% starost o zvířata. Čekáme telátko, takže bych chtěl od všech, nejenom od Milana, jako od odborníka, aby jsme začali tu malinu nějak hlídat v tom týdnu. Mila, no, pojď. Až ty zítra hospodář, tak je potřeba se zeptat na datum připuštění a z toho snadno spočítáme datum otelení. Okay. A je to stará kráva, takže by měla chodit na termín. Dobře. Takže tak, zítra se na to zeptat. 100% si dělal legraci, když začal o tom, že nastane šikana a teror, protože ten teror, který by nastal pouze v tehdy, když já bych byl farmářem. Nikomu nic nebudu zakazovat, když se někdo seká trávu, ať jde sekat, když se někdo nosí dříví, ať jde nosit. Až budou sluhové, tak bych chtěl, aby si plnili v podstatě ty základní povinnosti. Co se týče probouzení ráno, chtěl bych, kdo vstane první, dřív než já, tak aby mě zbudil, ať to je kdokoliv. Protože já 7krát týdně vidím východ slunce. Oni neví, jak ten východ slunce vypadá. Oni vědí, když je sluníčko už vysoko na obzoru. Nepotřebuji, aby jsme stávali v 5 hodin ráno, byli tady unavený a pak odpoledne tady pospávali, protože už nemůžeme. Chtěl bych, aby jsme všichni jedli společně, takže tady nebudou sedět 3, zbytek nebude dělat, takže budu plně využívat ten zvon. Jak se zazvoní na zvon, buď očekáváme příchod Teresky, anebo něco k jídlu. Takže bych žádal všechny, aby to respektovali. Nebude se jíst, dokud prostě tu nebudeme sedět všichni. Tak, to je základ tyranie. Ten jeho projev, já si myslím, že úplně na něj úplně perfektně sedl. Chci se tě, Milane, zeptat. Jseš ochoten rozdělit se o tu flašku? Samozřejmě, nechte mi tam takhle dole slzu a zbytek se vypijte. Na koleno namazání, že jo? Tak. Tak. Jedem. Ne. Hej, počkej, a nehlasovali jsme o té slepici. Ne, slepice se nezabíjí. To už jsme odhlasovali, že to zůstává jako... Myslíš, jako, že je tam jí strašně dobře, že tam sedí a prostě chce tam sedět a je jí fajn, jo? Už chodí. Začíná chodit a i to ještě vylepším tu dlahu. Já myslím, že je to na zabití zvíře a ne na to, aby... Máš krásného maskota. Všichni máme maskota. No ne, měli se o tom hlasovat. My jsme se domlouvali s Mírou, že se o tom bude hlasovat, že to bude maskot. A pak někde tady v rohu chcipne a bude jí dobře. Nechci, my ti na tom líp. Slyšeli jste... Tak to odhlasujeme při obědě. Slyšeli jste, farmáři, dejte si maskota osla a hotovo. Máte maskota tam u stromu přivázaně. No já určitě nechci, aby se ta slepice zabíjela, prostě. Michal už to jednou podělal, zabil tu slepici, co snášel a místo té slepice, která nenese a je v tomhle stavu a abych ji asi nezabíjel. Myslím, že ona neumře a dokud máme co jíst, tak aspoň bych ji ušetřil ještě. Ona to rozchodí. A odpoledne, až jí ufiknem ten... Hlavu? Ne. Drápeček, aby mohl natáhnout i ten třetí prst. Dáme jí novou dlahu, tak počkejte. Proč ho jak kdyby držet na životě, když nemůže chodit, když se trápí, má poškubaný peří, křídlo má jakýsi zlomený, když stoupne, jak se opírá o křídlo. Já bych to neprodlužoval, prostě já normálně, rozumně bych ho zabil a udělal s něho jídlo. No. Michal s plánem na zabití slepice neuspěl. Nezbývá mu nic jiného, než se spolehnout na vegetariánskou stravu. Zase to je jeden z takových z těch oddechových dní, kdy my práci máme jakoby hotovou a nehledě na to, že je prostě vedro, nikomu se nic dělat nechce, tak já jsem se pustila do zahrádky, do okopávání, chtěla jsem to dodělat, jsem řekla, že to dodělám, ještě přidal se potom ke mně Michal. Dobrou. Dobrou s kobrou. Já bych to viděl na tu slepici. Já taky. Jasně řekl, že za jeho velení určitě ne. Přehlasujeme. Ne. Přehlasujeme. Má 2 hlasy a my ostatní ho přehlasujeme.
No, myslím, že to nepůjde stejně. Můžeme začít hlasovat. Kdo je, aby jsme tady nechali slepičku? To máme smůlu, Michale. Dobré ráno mě zbuď, Milane, jo? Hned časně ráno, jak vstaneš, mě zbuď. Nebuď sobec. To je zase jenom otázka hry. Protože jestliže začali na ní mít srdíčko, tak prostě nebudu ukazovat, že jako mám taky srdíčko, tak prostě musím být proti. Takže jsem řekl, že bych jí sežral. Protože ona trpěla celý život, vy, drubežárně, to víš, jo, vynadeji, to víš. Maskot má štěstí. Alespoň pro něho je Libuška stále maminka. Ona takhle měla. Tak jsem je narovnala, tak snad se naučí. A Mirek jednou prohodil tak ze srandy, jo, jak tady byla oslava, že to bude náš ten talisman, nebo maskot. A já se toho od té doby držím a Michal je hnusnej, ten by zavraždil všechno, co je na maso. Teďka konečně stojí na těch nohách, no. A jak dlouho to vydrží? Taky to zase předěláme v týdnu třeba. Však počkej, já si zítra přivstanu. Co říkal? Nic. Mezitím, co Michala přemáhají vražedné choutky, Kubík se ještě stále dojímá nad svým dopisem. Představa, že by na farmu mohlo chodit víc dopisů, v něm probouzí řemeslné sklony. Teď vlastně dělám schránku na dopisy a dělám ji protože chci, aby taky přišel dopis někomu. Prostě třeba Míša snila o tom, že by chtěla dopis a ten dopis, co mi dneska přišel, tak mě to tak jakože evokovalo k tomu, abych tu schránku udělal. No. Milan sice vstává, když ostatní ještě spí, ale také spí, když jsou ostatní ještě vzhůru. Dneska takový spíš taky oddychový den, relaxační. Určitě zítra ráno bych chtěl, aby jsme se dali do toho pořádku. O zvířata se postarali, vyklidili jim, takže dneska ještě budeme chvíli oddychovat. Jejím pojídání v syrovém stavu. Také se jediné krvení a oslabení organismu. Chrání zrak. Snižuje riziko rakoviny. Vepřový tuk je z hlediska lidské výživy nejlepším živočišným tukem. Prasata jsou hlavním dodavatelem masa na trh, protože z celkové spotřeby připadá na vepřové maso víc než 50%. To je halus. Teď dělám lapač zlých snů a energií. Ten si pověsíme do kuchyně, doufám, že se trochu uklidněj. Šamanka kmene farmářů je všestranná osoba. Negativní energie chce ničit, ale nepřestane je ani produkovat. Tohle je můj výtvor. To není možný, co jsi vytvořil. Normálně ty jsi frajer. Ty, Vašku, buď dobrý. No jo, a i s zavíráním. Šikovnej. Já bych to neudělal. Šťastný, že něco dělá a že něco vznikne a o to my jsme rádi. On aspoň zapomene na tu Haničku a tak se snaží. Kubík je velmi šikovný, pokud jsou jeho motivací emoce. Domov pro krávy a slepice se mu stavět nechtělo, ale domov pro dopisy stavěl rád. Kuba určitě bude očekávat další dopisy, takže spíš pro takovou svoji radost to vyrobil a já myslím, nečekal jsem, že to udělá tak dobře. Jo, a večer budete chlastat zase. Doufám. Kubí. Těším se na to. Že bychom se taky opili. To je potvora. To je potvora. A oni volají, jo. To je hrozná Jakub se Šárkou vyvedli oslíky na procházku, ať se proběhnou.
Jiskra u toho trošku zdivočila a když ji potom přivázali, tak měla takovou páru, že přetrhla vlastně ten provaz. Takže proto Jiskra utekla. Pozor, kope. Hej, potvora. Jiskro. Pojď sem, Jiskro. Jsme ju nahnat tam a začít nové. Jsem si dokonce myslel, že snad někoho i zraní, protože byla fakt dost vystrašená a ona, když jí nahání několik lidí, tak je docela nebezpečná. Ještě nám odplášť. Jak se proběhne, jak zjistí, že je na volno, jak může, tak jak kdyby tak řádila, divočila, chtěla se proběhnout, ale nemyslím si, že by utekla nějak daleko, prostě ona se drží u Šimona a bez problémů prostě jsme ji nalákali na Šimona, jak kdyby domů, do ohrady, tak s tím nebyl problém. Tak jo, Jiskra není jediný obyvatel farmy, který se nedá zvládnout. I Milan si stále mele svou a vrhá na všechny zlé světlo. Ale nech toho, pak vypadáme, že nic neděláme. Pokud mě půjdeš vystřídat, tak toho nechá. Dobrá, jo. Počkej chvíli, já potřebuji dělat 5 otáček najednou. Pojď, ty budeš mít dát mechanik přímo. Co jo? Tak vzhledem k tomu, že nikoho nepotřebuju, takže si sám vystačím, tak jako ty negativní nálady, které vůči mě začaly na duelu, tak já je beru jako žabomyší války. Dobré. To štvalo. Ale teďka říkáš, že to má není potřeba, že nebudeme dělat. Říká, že ho nikdo moc nejí. Že radši mají sádlo. Tak se naučí a budou jíst másličko. Já to znovu opakuju. To máslo není jenom na chleba. Teď už to vím, ale neviděli jsme, když jsme smažili mrkev, chápeš to? Já tomu rozumím, ale ty jsi to řekla teďka jsi řekla, že to máslo není potřeba. Protože přišla Míša a řekla, že radši mažu se sádlem, že s máslem nikdo chtít nebude. Ale to... Vlastně, máš to klidně jenom se sádlem, mě máš klidně 2 s máslem, s něho nechce. Ale to máslo stejně musíme dělat. Zítra... Každý den to máslo. Se nehádáme, ale zítra použijeme na bramborovou kaši. No. Já bych to máslo dělala, až se otojí ta druhá kráva, jak bude mít z toho mlíka. Tohle je strašně málo, to smetany. Lepší budou ty sýry asi fakt. Ve mě to začalo pěnit, protože ona je ta, co pořád říká, že je málo sádla a že nemůžeme dělat bramboráky, protože to spotřebuje hodně sádla, nemůžeme dělat tohle, protože to spotřebuje hodně sádla, nemůžeme tohle, protože to spotřebuje hodně sádla, tak jsem si myslel, že když si uděláme máslo, takže bychom třeba mohli na tu zeleninu použít to máslo. Nezajímá to někoho, oni to vyperou. Co krupky hlavně? To hodím hlavou, no. Já jsem si ráno nadojila mlíko, předsedila, dala ho na pořádek všechno. Abyste ho jenom přinesli. Ale prosím, to se vás, kdybyste to dělali. A já jsem to ano nekydala, taky jsem to kydala. Co? Kdybychom to třeba udělali, tak co? Já to nevyčítaj teda. Nebo myslíš, že já tady sedím na prdeli celý den? No, neříkám. Tu se už zapelili. Můj vztah s Libuškou je furt stejný, prostě já si do ní rád ripnu. Líbí se mi její reakce, prostě, který jak kdyby nemají hlavu a patu podle mě. Tak jako jestliže jde úplně o mě, tak já Milanovo svátek jakože slavit asi nechci, jako nevím, on asi taky slavit nechce, ani nám to neřekl, že má svátek, takže se do toho asi 2krát nehrne a tak jako je fajn, že nám tu flašku dá, ale nevím, no, oslava tady na farmě, tak všechno nejlepší a děkujem za pití. Jsou bublinky, ne? Ne, dole, jak je ten král. Ne, co to je za král? Nebo co teda? Jo, no. Jo, jdu s tebou. Pojď, už spí. Farma vám přináší tady strašně moc zážitků a taky si uvědomíte, že si vážíte potom víc věcí, kterých máte doma, třeba úplných maličkostí a
když člověk není s ničím spokojený, tak by měl jít tady na 14 dní na farmu a potom by si vážil úplně všeho. Milan si dá taky? Jo. To já se vám trošku taky s Milanem. To na vypálení červa. Ježiš, to mi připomíná Sáru. Uvidíme, jak Mirek bude zítra volit sluhy, jak nás rozseká, koho zvolí, a vlastně tím odhalí svůj plán. Takže jsem sám zvědavej a uvidíme, co se bude dít. Šárko. Kde mám já? Chceš taky? Tu víš, že jo, na připítí s Milanem. OK, já jsem ti nechtěl trhat to svědomí, mám cmucký. To je vždycky tak, když máte nerva, tak máte chuť na ten alkohol, ale jak jsem řekla, já jsem rok byla alkoholik, pak jsem se rozhodla, že přestanu kvůli blízkým, kvůli příteli. Rok a 7 měsíců jsem čistá. Oni mi nalili, abych si jenom tak symbolicky smočila rty a já bych to nespolkla. A žiješ aspoň ještě půl roku. Čau. Ne křížem. Na Milana. Milane, na zdraví. Nazdar Michale. Počkej, tak nazdar Libu, no. No a máš to, jedem, fuj. Je to bordel. A já myslím, že za míry se to moc nezlepší. Škoda, že nejsem farmářem, já bych měl takový nástup, že by se z toho všichni stříkli. Farma přichází o hodně, když Milan nemá funkci. Možná jeho čas ještě přijde. Ty vole, nejsme rád. Rychle do s tím. Dneska máme takový houvový den. Jo, my dneska tady jedeme ve sračku, tyhle. Ten Jirka mě strašně zasáhl, protože je mu 20 let a takhle se vyšklebovat, jakože jeho to nemůže potkat, on stejně furt tvrdí, že vyhraje, třeba ať vyhraje. A honem se koukej, jestli se ti někdo směje okolo, nesmě Jirko, jako to není hezký, co děláš, opravdu, je to trapný. Nadešel čas sluhu. Michale, ty mi rajtuješ do Šárky, do Kuby. Byl bych rád, kdyby si odešel.